Tohle nebyl žádný cvičný poplach. Jeden z přístrojů se přehřál a začal hořet. Blahopřeji, žáčci. Zasloužíte si odznaky požární bezpečnosti, protože jste dokázali, že znáte pravidla. Přestaňte pracovat, neschovávejte se v budově. Okamžitě vyjeďte ven. Náklad nechte za sebou. Nepanikařte, dávejte pozor, až pojedete. Jeďte bezpečně k místu setkání. Všem měl znát. Na českém znění spolupracovali David Štěpán, Štěpán Krtička, Hana Krtičková, Ralu Kiroju, Zuzana Pultrová, Alexandr Vrbata a Klára Šumanová. Pro Minimax vyrobilo studio Bér v roce 2011.